Lidé z Karlových varů mají možnost se zúčastnit ankety o rozvoji volnočasového areálu Rolava. Město zde chce postavit desítku nových atrakcí a lidé mají určit, která bude vybudována jako první. Zájem o anketu je ale malý. Před několika dny tato, tato anketa měsíční skončila, vzhledem tomu, že nejvyšší počet respondentů byla asi zhruba 500, tak jsme ještě prodloužili o jeden měsíc. V tuto chvíli si myslím, že vyhrává sportovní centrum, následuje bazénové centrum a další atrakce ale ten počet respondentů je tak malý, že si myslím, že vypovídající vzorek pro rozhodnutí rady to ještě stále není, takže prodloužíme o jeden měsíc. Lidé v anketě mohou vybrat z následujících atrakcí: bazénového centra, centra sportu, amfiteátru, nové lávky, dvojchatek, Stonehenge, bungalovu, parkingu nebo autokempu. U stránky s anketou je také přiložen soubor s detailnějším popisem jednotlivých atrakcí. Anketa je otevřena do 8. srpna a poté bude vyhodnocena vedením města. Neváhejte a hlasujte, můžete tak ovlivnit příští podobu areálu. Vzhledem k finanční náročnosti budou atrakce realizovány postupně několik let. V době přípravy reportáže vedlo Centrum sportu před bazénovým centrem a parkingem. Dosud hlasovalo necelých 1100 lidí.